hrajete, vole? Fifu nehraju, ale když jsem byl v tom kruhu před začátkem, tak jsem si nemyslel, že to bude tak těžký. Po nějakých pár balonech se člověk do toho zamotá, pak už úplně přesně neví, kde jsou ty čísla. Máš třeba nějaký odhad, kolik gólů si dal z prvního, ze druhého, ze třetího? Tak pět z prvního, možná dva ze druhého. Není to ani žádná sláva.